Zdravím. Teďka jsme akorát vystoupili z vlaku a valíme na ubikaci. Akorát hledáme, kudy máme jít do naší ubikace. Akorát, že jdeme pro špatně, takže... Ty vole, nenatáčej videa! Tady máme nějaký super čupr kostel. A... Kostel svatého Cyrila a Metodie. Potřebuju to otočit, nevadí. Tak to vypadá. Ty krása. Televizi máme. Tak pojď s náma do domečku. Tady máme koupelnu. Pohodinda. Chceš jít zprava nebo vlevo? Akorát jsme na cestě do Lednice autobuse. Teď jsme akorát v lednickém areálu. Je to tady moc hezké, někdy jsem tady předtím nebyla. Svoji skupinu mám někde daleko za mnou a procházím si to tady. Akorát je tady teda brutální vedro, ale moc se mi to tady líbí. Teďka akorát jdeme prozkoumávat tady zahrady Lednického zámku a je to velice rozlehlé a velice hezké, plné kytiček a tamhle je bludiště, které je teda malé, takže pointu bludiště to celkem jakoby postrádá, ale nevadí. My jsme teďka akorát dorazili zpátky do Břeclavi a jdeme na jídlo, protože jsme pořádně ještě nic nejedli za celý den. A nevím, kam vlastně jdeme na jídlo, to se uvidí, ale vypadá to, že asi do kebabárny. Změna plánu. Jdeme asi do města někam na oběd. Už jsme po obědu, lomeno večeři a míříme do Albertu. Míříme. V obědu večeři jsi měla butter chicken ve vlaku. Jo, tak jo. Teďka jsem měla smažák s hranolkama. A jdeme do Albertu si nakoupit něco k snídani. Čauky, hlásíme se z vlaku. Už jsme za chvilku ve Vídni. Zapomněla jsem totiž natočit úvodní slova, než jsme sem vstoupili, takže se ozýváme až teď. My jsme teďka akorát vystoupili ze vlaku, je tady úplně brutálně lidí a my jdeme do metra. Možná už jsme se viděli naposledy. Jdeme do hlavní budovy si koupit jízdenky na metro, respektive celodenní jízdenky, protože tady budeme cestovat asi docela dost. Jenomže tady to je velký jak kráva, to není jak hlavák, ty vole, v Praze. Já jsem tady v životě nebyla, jo, takže úspěšně jsme zvládli koupit lístky a jdeme... Máme Kundenbelek. Jdeme najít vchod do metra, který by měl být tam někde. Máme celodenní jízdenky, takže můžeme bloudit veselé po Vídni. Doufám, že se ještě někde vrátíme do Česka. Ale jdeme na první metro, pak tam máme nějaký přestup. Tak jsem na nás velice zvědavá. Někdy jsme... Já jsem třeba ve Vídni nikdy nebyla, jo, takže... To nás přivezli, odvezli autobusem. To bude... A já doufám, že do toho Česka někdy dorazím. To já taky doufám. Teďka akorát jdeme metrem, jak můžeš vidět. Pražský metro je hezčí teda, musím říct. Ale... jede to rychle, snad tam dojede. Máme jeden přestup.
super. Už jsme na přestupní stanici a jdeme na zelené metro. Už si tady připadám trošku jako v Praze. Tam je taky zelená linka, kterou teda nejezdím běžně, ale to je to. Jakoby je tady ještě o trošku víc lidí jak v Praze. Ale mají to tady hezky označené, takže myslím si, že to zvládneme najít. Teďka jsme vystoupili na nějakým Brunu, dobře. A jdeme kolem toho zámku. Bývalé, já jsem připravená, bych se posrala. Ale jdeme kolem toho zámku do zoo, mělo by to být prý 25 minut. Tak jsem na to zvědavá. Ale musím říct, že mají velice čisté metro. Velice příjemně se tím jelo. Ty vado, fouká tady docela vítr. A pršelo tady. Máme deštníky teda, jsme připravené. A ozvu se zase později. Teďka jsem akorát vylezla tady na terasku. Koukni, jaký tu máme úplně hezký výhled. A je tady teda šílený lidí, ale je to tu moc hezký. Tamhle, kurva. Hlásím se tady od toho zámku a zámecká zahrada. Teďka máme namířeno konečně do té zoo. Mělo by to být ještě nějakých 15 minut chůze. Už abychom tam byli. Nejsem moc vyspala a začíná na mě trošku padat únava. Takže potřeba si dát kafíčko. Hlásím se aktuálně ze zoo ve Vídni. Úspěšně jsme sem došli a už jsme viděli i pandičky. Viděli jsme tygříka a teďka jdeme do pavilonu Wu. Lidí je tady úplně extrémně, ale jako je to hodně zajímavá zoo. Je do takového kruhu, jak kdyby. A nevím, pražská zoo je hezčí za mě teda. Akorát nám tu chybí ty pandičky. Už jsme akorát vyšli ze zoo. Musím říct teda, že ve výsledku je to teda moc hezká zoo. Hodnotím velice kladně to, že tam nejsou jakoby ty výběhy skleněný a že tam prostě ty zvířatka jsou dobře viditelný. Nakonec jsem viděla i pandičku, která žrala bambus, takže já jsem spokojená. Jsme v metru, ale jsme tady nad zemí, což je fascinující. Oproti Praze třeba. Naše delegace je už vyčerpaná, ale jedeme do toho Prátru na ruské kolo a pak valíme zpátky do Břeclavi. Už jsme velice vyčerpaný, ale jdeme do Prátru na ruské kolo. Protože, nevím, Nateř asi otravovala, že tady chce jít, tak tady jdeme. Maminka už nemůže. Ale výlet byl fajn, bych řekla. Víraň hezká, ale moc lidí. Tak tady to je úplně šílený. Čau, zdravíme tě tady z ruského kola. Nejstaršího ruského kola. Dokonce nejstaršího ruského kola, jak slyšíš tady od mojí Nateře. A stoupáme. Úplně nahoře. Je to zažitková jízda na nějakých 10 až 15 minut a je to tu hezký. Už jsme na nádraží, už jsme našli i naše nástupiště. Ty vole, já jsem úplně rozcukaná.
vypadáš jako... Zdravím, zdravím. Už jsme vystoupili z vlaku. Měli jsme 40 minut zpoždění, protože to jelo z Budapeště a jdeme na večeři někam tady z Břeclavi do restaurace, protože prostě ve Vídni by jsme asi zbankrotovali z toho. Ale výlet byl super, teda už malá Anča to moc nezvládá, ale bohužel není každý den úplně posvícení. Takže tak. Dobré ráno. Dobré ráno z Břeclavi, zdravím. Teďka aktuálně si jdu sama do Albertu koupit něco k snídani, protože jsem to včera nějak si nestihla už a potřebuji si dát kávu. Tyhle mi přeskočil hlas. Potřebuji si dát kávu, abych se trošku probrala. A nevím stále, co budeme dělat. Mama něco říkala o sklípku viným, tak uvidíme. Docela bych si dala vínečko. Dám vědět. Teďka akorát vycházíme z ubikace a jdeme na vlak. A míříme směr Bratislava hlavná stanice. Nakonec jsme se teda rozhodli, že tam pojedeme, ale v podstatě jsme ještě nevymysleli žádný plán. Takže to bude taková improvizace trošku. Ale těším se. Nikdy jsem tam nebyla. Teď máme akorát pauzu, protože teta si chce kupovat něco na sebe, nějaký svetr nebo něco takového, kdyby jí byla zima. A Adelka nemá gumičku do vlasů, takže máme tady pauzu před nějakým obchodem Asiatů. A máme spoustu času, jsme vyrazili velice brzo z ubikace. Ale těším se do Bratislavy, byla jsem na Slovensku akorát jednou v životě. A to jsme byli v Janošíkových dírách. Tam to bylo teda mega hezký, ale takhle jako ve městě jsem nikde nebyla. Takže všechno natočím, všechno zdokumentuju. Jsme v regioně a jsme v kupéčku pro děti. A je to tady velice prostorné. A prosím. Čau, chlapče. Náš chlapče. Ahoj. Teďka jsme akorát vystoupili z regionu a musím říct, že to je jak, nevím, v Ostravě, ty vole, úplně, nevím. To je velký rozdíl a proti Vídni, to je prostě ještě horší jak u nás. Už jsme tady vystoupili a už jsme kousek popošli a musím říct, že to tady vypadá jak v nějakém getu trošku. Takový chudší bratříček Česka, ale uvidíme, až dojdeme do centra, máme to asi 15 minut ještě, takže budu tě... A jsou to pěkní trapáci, protože nemají černý most, ale mají červený most. Červený most? A nemají tady ani eskalátory na nádraží, ty vado, což jsem pomáhala babičce tam s kufrem, protože vypadala, že potřebuje pomoc. A nevím, jakoby uvidíme, co nabídne centrum, půjdeme se podívat k tomu hradu. Teďka jsme tady v zahradě nějaké. Prezidentský palác to je. Tady je alej stromečků, který vysadili prezidenti. Tady máš. A jdeme dál.
Už jsme tady před prezidentským palácem. Naproti mě přesně je hrad a jsme tady na nějakém náměstíčku. Však čekáme. A je to tady je to docela hezký. Tamhle je fontánka. Koukni, tady je fontánka. Tady je ten palác. Tady je moje delegace. A tamhle je ten hrad. Teďka jdeme akorát na Slovenský hrad. Měli jsme menší coffee break, protože moje delegace je už unavená. A pak jdeme prozkoumávat centrum Slovenska. Zatím teda Praha je hezčí. Asi mám sedí tady z výhledu. Pod námi je Dunaj. Před námi je opět hrad. Trošku tady fouká vítr. Cuchá mi to vlásky. Tamhle je slovenská vlajka. Je to tu hezké. Tamhle je Rakousko vidět. Tady máš Už jsme dorazili do centra Bratislavy a hnedka to tu připomíná trochu více Prahu, už je tady i víc turistů. Zdokumentujeme to. Už jsme na Bratislava hlavná stanice opět. A za 20 minut nám jde vlak zpátky do Bratislavy. Všechno jsme úspěšně zvládli. Viděli jsme spoustu zajímavých věcí. A doufáme, že náš vlak nebude mít opět zpoždění. Děkujeme za pozornost. Včera jsme na něj čekali 42 minut. Přesně tak, ve Vídni. A pak jsme ještě museli přebíhat na jiný nástupiště. Bylo to chaos. A ještě nám změnili dvakrát, kde budeme sedět. Měli jsme ještě sedět někde jinde a potom nám ty lístky zase přehodili na to zpátky. Přesně, samé komplikace byly po cestě. Teď jsme akorát vystoupili z vlaku z Bratislavna hlavná stanice a jdeme asi už na ubikaci. Čauky, už jdeme na vlak, už jdeme domů. Bylo to fajn, ale už se těším. Jsem totálně nevyspala, protože ty vole prostě nevím, tam se spát moc nedalo. Takže tak. Už jsme v Pardubicích. Takže nám zbývá hodinka do Prahy a už budeme v Praze. Už jsme dojeli do Prahy, takže pomalu ale jistě jdeme